Začneme, tak dovolte, abychom vám pustili pozdrav našeho kamaráda, skvělého. Tak za váma nemůžu dovolit na motosalon do Brna. Je mi to líto, snad příště. Tak zdarec a pořádně se tam užijte. Sekce svazu domovského automobilu. A také pana Toma. Já se přiznám, že nikdy nevím, co říct, ale dneska vím přesně, co mám říct. Já bych chtěl poděkovat srdečně všem, kteří ten motosalon připravovali s námi, protože asi žádnou akci za posledních 20 let jsme nepřipravovali v takové nejistotě a s takovýma nervama, jestli ta akce bude. Takže především děkuji všem, kteří vydrželi s nervama a expozice připravili našemu týmu a všem těm, kteří se na tom podíleli. Verdikt Bezpečnostní rady státu 9 hodin nás jistě potěšil a jsme rádi, že tedy motosalon se může konat. Samozřejmě vystavitelům přeji, aby měli vyprodané expozice stejně tak, jako je vyprodaná Mouka. A také pana Adama Žerta, šéfa motocyklové sekce svazu dovozu automobilů. Dobrý den. Podmínky jsou natolik příznivé, že téměř každým okamžikem lze očekávat letošní oficiální zahájení motorkářské sezóny a bych chtěl všem motocyklistům popřát, aby silniční provoz byl k ním příznivý. Byl tak, jak vždycky, na špičkové úrovni s celou řadou doprovodných programů, ukázek, techniky a tak dále. Malou vsuvečku, já bych mezi námi přivítal velice rád člověka, kterého si nesmírně vážím, měl by se uvážit celá Česká. Jediná bitvy o Británii! Při té příležitosti dovolte, abych vám předal osobně pozdrav od nejstaršího člena sněmovny lordů, barona Donalda Andersona, který je velkým přítelem České republiky. Je to tak, tu silnici, byť je to každodenní rutina, možná tam nezachráníme třeba existenci Československa. Každý z nás může být tím hrdinou, který vlastně vypadá na to, že tam prostě umírá příliš. Ty čísla nejsou dobrá, každý roky opakujeme, ale čísla jsou jenom ostatní. Možná, když se budete bavit mezi sebou, řada z vás bude znát někoho, kdo na té motorce nebo v autě nebo jinde na silnici nedopadl dobře. Tak pojďme prostě tu atmosféru změnit, pojďme si. Máme ho tady, Karel Abraham. Kájo, ahoj! Kája si přijel z Pejska, ahoj. Hele, víš, jaký je nový pozdrav teďka, my jsme se nemuseli podávat ruce kvůli koronaviru. Hele, pravá noha, levá noha. A ruce mám tady. Karel Abraham! Máme Lukáše, Lukáš Langmajer je tady. Moderátorka Monika Lova, znáte jí z obrazovky televize Prima. Maruška, holka z plakátů. Pěkný kus světa. Dominika Gavlíčková. A všechny vás požádám o několik věd. Prosím. Ježíš, já vůbec nevím, co vám říkat. Vůbec jsem s tím nepočítala, že tady budu něco říkat. Je vás tady požehnaně, je to super. Jsem ráda, že jsme se tady sešli v takhle hojným počtu. A co bych řekla o motorkách, absolutně nevím, protože jim nerozumím, ale líbí se mi, tak doufám, že vám se budou líbit taky a že se to užijete naplno. Tak hlavně díky to není hrozně moc slušný, Maruško. To je důležitý. Prostě u nás, kde není umění, musí být styl. Takže já vás tady taky moc vítám, děkuji, že tady můžu být, já mám Brno moc ráda, já jsem tady s mým manželem první rande. A co se týče motorek, tak já mám Suzuki GS500. Je to taková malinká kočička moje, vedmí si hezky, každopádně myslím si, že je úžasná, protože mě doveze z bodu A do bodu B, teda pokud na ní nepadám, to se občas stává. Takže doufám, že mi manžel teďka pěkně tuní a já se těším, až na ní vyjedu a budu mít za sebou první výšku. Užijte si to tady dneska. To šedivá, plastová, je to odrážedlo pro moji dceru. To je teďka nejčastější motorka, kterou doma drandíme. No?
Tak, dobrý den, já navážu na tebe a taky vyndávám svýmu synovi už trošku větší motorku, je teda na elektriku, není to odrážedlo. A já musím poděkovat letošní sezóně, respektive loňský sezóně za krásný počasí, protože mě neskončila. Takže já jsem šťastný, že od loňský sezóny do téhle, který se teď právě přehupujeme, jsem z té motorky nesles a těším se na naší další vandráckou cestu. My už jsme připravení, jak vidíte, takže předávám slovo a mějte se hezky. Hezky si užijte motosalon. Dobrý den, já jsem vám chtěl říct něco strašně moc důležitýho, ale řekl jsem jenom dvě věty a pan Revaj vždycky mluví dlouho, takže já to říct nemůžu, takže to předám tady dál. Ahoj všichni. Nějaký lasitý. Ahoj všichni, to je trošku nespravedlivý, že to dostali nejdřív profesionálové mluvení, než a potom až my, ale to nevadí. V každém případě já jsem pár motosalonů musel vynechat, ale jsem strašně rád, že letošní motosalon si tady můžu užít společně s vámi a doufám, že to bude skvělý, to bude stát za to a hlavně, že vám se to bude tady líbit. Takže vás všechny... A užijte si to celý tři dny a já to dám dál. Přátelé, dobrý den, já vás zdravím za v podstatě tu část kaskadéru a doprovodného programu. Chtěl bych říct, že tady máme toho mnoho opravdu letos, čili ty venkovní plochy jsou plné. Přijďte se na nás podívat, ať už to jsou arény okolo Gymkany, nebo kluci z Crazy Day, anebo právě Czech Stan Grand Prix, která bude probíhat tady nalevo od Haly Z, kde budou kaskadéři soutěži. Takže my se na vás všichni těšíme v rámci doprovodného programu a přijďte třeba fandit, budeme rádi. Ahoj. Já vás všetkých pozdravujem. Chcem len povedať, že minulý týždeň som jazdil vo Španielsku, Karlováva do Bardy, v Bianchi a keď mi posílali ty správy, že Brno nebude, tak ma to začalo trápiť nejak, lebo ten motosalon, som sa tešil každý rok na to a nakoniec, že jaké sú problémy na hranicách a to, zo Španielska až domov sme prešli a žiadna kontrola, tak neviem, tie poplachy asi zbytočné. Ďakujem, príjemnú zábavu. Ahoj všem, já vás zdravím teda sama za sebe, nebudu to zdržovat a pojďme si to sakra užít. Krásný dobrý den, já už to taky nebudu protahovat, já vás jenom pozvu na... A tam je Mercalisio, klasika, motoští... Dáme to pojistu každému.